Hele, jak už krásně umíš jezdit, veď, sám, veď. Úplně krásně si se to naučil, hned, veď. Co? Koukni se na mě, motorkáři. Motorkáři, dělej mi čau. Nastartovat to musíš, jo. Bum. Dělej pořádný zvuk. Daj pozor, ať nenabouráš do stromu. Trošku víš jak? No je? Živně se rozjezdí sám. Vidíš? Já jsem mu říkal, když jedeš, tak se s řidítkama opřít. A tak je. Jede furt už teď ta baterka. Ještě jednu. Říkám. Třeba koupit ještě jednu. No, nepotřebuje na benzín zatím. Ale jako takhle třeba počítáš, že byla taky. No to ano. Pojeď!